Čágo Bélo, konečně začal nový Happy Meal. Po té nekonečně dlouhé době, co byla Hello Kitty a Yu-Gi-Oh, takový ty hnusný plyšáci, který byly úplně k ničemu, tak začala nová kolekce a je to Viltopia od Playmobilu. Vyšlo to k 50. výročí vzniku Playmobilu, to znáte, takový to nelegální Lego. A teoreticky i prakticky by to mělo být kompatibilní s Playmobilem. Takže co z toho budete mít za zvířátka, tak je můžete normálně zařadit do originál Playmobil her. Tady dokonce píčou, že pořiď si fotku Safari a je tu hrozně zábavná hra pro děti. Takže se podíváme, jestli to bude děsně zábavný. Nejdřív se podíváme na ty figuráčky. Dokonce je tu ještě nějaká kartička. Hele, a můžeme si ji i naskenovat, tak se můžeme podívat. A tady máte o Green Sea Turtle, to znamená zelená mořská želva. Má mi 185 kg, může mít 1,40 m, až zvyští 24 km v hodině. Což je teda víc, než ta suchozemská, která už zvyští 1 km v hodině. Takže tady máme Playmobil žábu. Žábu ne, želvu. Takhle má pohyblivý nožičky. Pohyblivý vepředu. A i hlavičku. Dolu, nahoru, dolu, nahoru. Což je ovšem celý, nic víc nedělá. Ale je docela hezká. Dívejte. Docela pěkná. Se podíváme ještě na slona. A pak se podíváme na tu velmi zábavnou hru, s který budeme úplně hin. A Kubíček přiletěl od někač. Čau, Kubí. Takže slon. Young elefant, tak to je mladý slon. Mladý slon má 1,100 kg a sviští 40 kilákema hodině. 100 kg, to už jsou jak dneska některý děti. Tak, děláme se na něj. Takže tohle je Young, malinkatej. Malinkatý slůňátko, to je hezký slůňátko. Přední nožičky se mu nehejbou, zadní se mu hejbou spolu. Jo, i mimo, takhle šup. Šup, ocásek pohyblivej nemá. Uška taky ne. A hůbu jenom nahoru dolů, no ten teda moc pohyblivej není. Ale je to prostě malý slůně. Ani nevím, jestli je i velký slůně. Takže tady máme želvičku, sloníka. A teď se podíváme, co nám nabízejí za děsně zábavnou hru. Hele, dáme si čtečku QR kódu. A načteme si, co tam bude. Viltopia Happy Meal. Pojďme hrát. Tak jo, jdeme. Vidíte, můžete mít delfína, tady je ledního medvídka, ale ten myslím v nabídce vůbec není. Delfín tam je, ale lední míša tam myslím vůbec není. Ne, taky je, máte pravdu, je tam. Potom je tam říční nějaký žralok, nebo říční, ne, delfín a žralok je tam. Ty brďo, to se načítá asi 2 hodiny. A to bude velmi zábavná hra, která se ani nenačte. Tut, dáme si 10minutovou pauzu. Takže velmi zábavnou hru si na běžným asi notebooku, teda tabletu nebo na běžném mobilu nepustíte, protože to se tak zavařil, až se zrezetoval. To znamená, že jedině musíte mít chytřejší a novější mobil. Počkejte, já pro nějakej dojdu a vrátím se. Tak, vyhrabal jsem ze šublíku starý mobil. A to zkusíme s ním načíst a otevřít. Tenhle má větší paměť. Aha, vy nejste připojeni k internetu. Ha, tady nějaká kráva. Kromě vás bude informovat. Wow, to je napínavý. Wow, to je napínavý. Už to jede, už je tam Happy Meal. Tak a teď pojďme hrát. A hrát hru.
Ahoj. On mě vyfotil, ne. Můžete ledního míšu, tenhle vlk tam vůbec ale v nabídce není. Ten delfín, jo. A pojďme hrát. Ňo. Takže, jak hrát? Prostě vyzkoušíte, budete čučet, až se objeví zvířátko, tak ho prostě musíte vyfotit. Tak si dáme třeba džungli a číháme. Cesta safari právě začíná. Vyfoť to. Ha, želva, šup. Vyfotili jsme želvu. Jdeme dál. Je, krokodýl. Vyfotíme ho. Jú, teď jsme vyfotili. No, to je teda zábavná hra. Honem, honem, co tam je, co tam je? Honem. Nic není. Aha, tak se to nedá vyfotit. Tak další stránka. Tady je fotka. Tak musíme počkat. Hele, opicu. Hop, vyfotíme opicu. A mravenečníka. Je, vyfotíme mravenečníka. Tady nic není, ani se to nedá fotit. Ha, něco se tam objevilo, počkat. Jo ne, tak... Tak nemůžeme. Tak tady máme vyfotit, to je ten říční delfín, ten tam je, ale neměli ho. Tady nic a je to všechno. Hurá, to byla zábavná hra. A teď jste si vyfotili 5 fotek a teď se na ně můžete asi podívat. Krása, mořská želva. Krása, kajman. Wow. A to jako celý, jo. A růžový delfín, to byl ten říční delfín, ale toho v Mekáči vůbec neměli. Je tam v Happy Mealu, ale neměli ho jako pajduláka. A to je celý, jo. Zkusit znovu. Aha, takže jdete znova a znova si děláte fotky. Tak jo, tak to je velice zábavná hra pro malé haranty. Tak jo, jukli jsme se na to. Takže, utíkejte. Mekáči, podle mě to teď začalo, je půlka května, teď to začalo, to znamená, že tak do půlky června, konce června, ten měsíc bude teďko ten Playmobil. Ještě když už jsme v tom, tak se podíváme, já vám to ukážu celý, co tam je. Takže si dáme Happy Meal McDonald's, když už jsme v tomhle, hele, tady. Vám to rovnou takhle ukážu. Takže je tam lvíček, delfín, žralok kladivohlavý, sloníča, hele, hehehe, to je asi slovensky, oni to ani nejsou schopni přeložit, korytnačka, no jo, želvička, polární medveď a riečný delfín. No víš, to jsem vám říkal, toho jsem chtěl, ten tam nebyl. Takže tu 2, 4, 6, 7 postaviček z Viltopie. Tak jo, utíkejte, skočte k Happy Mealu, pořiďte si něco strašně nezdravýho a pak si doma hrajte se slonem a se želvičkou. Jo, mějte se hezky, nezlobte, pa pa.